Naposledy začal Neptun svůj přechod znamením barana v roku 1861. A právě v tom roku začal aj cúvat. Zdravím vás výkladem na období od 7.7. do 12.12., kedy je Neptun opět retrográdny v baranovi. Keď sa podíváme na ten rok 1861, zjistíme velice zajímavé věci. Například na Slovensku bylo vyhlásené memorandum národa slovenského, teda hledání vlastní identity v době Rakúsko-Uherska. V Martine sa 6. až 7. júna 1861 zešlo približne 6 000 ľudí na Slovenském národním zhromaždení a prijali memorandum národa slovenského. Začali prípravy na založení Matice slovenskej, která byla založená o 2 roky neskôr. V tom istém roku byla císárem Františkem Josefem I. vyhlásená tzv. Februárová ústava, nazývaná též Šmerlingová ústava. V Česku obnovila zemský sněm, ale nebyl to spravedlivý systém pro český národ. Proto právě v tomto období začali vystupovat do popredia osobnosti jak František Palacký a jeho zať František Ladislav Rieger. Ale aj inde sa udíli zajímavé věci. V Taliansku sa odehrálo zjednotení krajiny. Vznik talianského královstva. Prvým králem sa stal Viktor Emanuel II. Hlavným městem byl Turín. Před rokem 1861 bylo Taliansko rozdělené na vícero malých štátů. Tento proces jednotenia sa nazývá Risorgimento, talianský obrodení. V Amerike sa začala občanská vojna, která byla úzko spojená s otázkou otroctva a ľudské slobody. V Rusku bylo v tom istém roku zrušené nevolníctvo. Iba o necelé 2 měsíce skôr podľa starého ruského kalendára. Teda naposledy, kedy byl Neptun v baranovi, sa pri jeho retrográdním pohybě měnil svět. Ľudé hledali slobodu, vlastní identitu a pravdu. Dneska samozřejmě nežijeme rovnakou dobu, ale možno si aj my sami budeme v nasledujúcich měsícoch pokládat podobné otázky. Co je skutečně pravda? Kdo skutečně sú? Čemu věrím? Lebo Neptun je planeta ideálu, víry a iluzí. Barán je znamením odvahy povídat, tak toto sú já. Možno právě z toho důvodu budou nasledující měsíce o tom, že prestaneme hrát role, které nám už nesedá. Možno spadnou masky a možno sa rozplyne mlha, jak je uvedené na předcházejícím videu. Uvidíme. A co nám na to říkají karty runy a naše záhorácké orakulum? Vidím tu, že možno něco staré už doslouží. Ale otázka není, co se ztratí. Otázka je, co nového se narodí. Tento výklad na období retrográdného Neptuna v baranovi ukazuje velice zajímavý příběh změny. Hned prvé je ESO kárové. To je karta nové hodnoty, nového začátku v praktickém světě. Může sa týkat peněz, práce, zdrojů, alebo způsobu, jakým budeme vnímat to, co má skutečnou hodnotu. A hned vedla je král krížový a 9 krížová. Ty ukazují na období, kedy staré nastavení a staré štruktúry môžu být pod velikou skúšku. Na spodku balíčka je 6 piková, teda něco sa bude opravdu měnit. Naše záhorácké orákulum ukazuje, že je to skúška, ale výsledkem bude skorá radosť. To potvrdili aj runy. Nautis, Funio a Sovulo ukazujú, že po zložitějším období nám půjde do života radost, štěstí a ochrana. Prejeme vám všetkým pohodové dni a děkujeme za všetky vaši odběry, lajky a komentáře. Dovidenia.